Televize Barrandov uvádí Lokomotiva Tomáš. Osunují, jsou zelené i modré, užitečné, dojemné, každá se svým úkolem, stydma tu spěchá honem, po kopcích a po poli, Tomáš s kamarády. Tomášův bláznivý den. Mašinky z ostrova Sodor jsou rády, když mohou být užitečné. Moc rády pracují, ale taky se moc rády baví. Jednoho rána si to Tomáš přifuněl do dílen. Přijel navštívit svého nejlepšího kamaráda Persiho, který čekal, až mu opraví uvolněný píst. Ahoj, Persi. Ahoj, Tomáši. Tomášovi se zdál Persi nějak smutný. Hlavu vzhůru, Viktor tě brzy opraví. Jenže takhle nemůžu vůbec nic dělat. Už nejsem užitečná mašinka a hrozně se tu nudím. Persi, kamaráde, usměj se prosím konečně. Tváříš se tak kysele, že kdybys neměl kolečka, vypadal bys jako citron. To Persi ho opravdu potěšilo. No tak už se netráp, vrátím se pro tebe a budeme si spolu hrát? Tomáš pomalu vycouval zpátky na trať, aby se vydal za tlustým přednostou. Tlustý pan přednosta čekal na Tomáše, ale taky na Baše, Daše a Ferdinanda na Nepfordském nádraží. Ty tři nové mašinky se pořád jen chichotali a pošťuchovali. Ahoj, ahoj Tomáši! Tomáši. Moc rádi. Tě vidíme. Správně. Mám pro tebe velice důležitý úkol, milý Tomáši. Tomáš si samou píchou zapískal. Ano, pane. Chci, abys jel s Bašem, Dašem a Ferdinandem do Brendemských doků. Náklad je třeba do večera naložit a ty na to dohlídneš. Musíš těm třem ukázat, jak být užitečná mašinka. Provedu, pane. Tak nás veď, jsme přímo za tebou, Tomáši. Správně. Tomáš měl pod kotlem pěkně roztopeno, ale měl starosti. Ale ne, Persi se na mě bude zlobit. Domluvili jsme se přece na odpoledne. Když si s ním ale půjdu hrát, budou si Baš, Daš i Ferdinand myslet, že nejsem užitečná mašinka. Pak mu ale komínem prolétl bezvadný nápad. Klidně si s Persim můžu hrát a zároveň těm třem ukázat, jak se chová pilná mašinka. To přece hravě dokážu. Tomášovi se ulevilo, spokojeně jel dál. Konečně dorazili do doku. Baš, Daš ani Ferdinand nikdy nic takového neviděli. Samým vzrušením jen syčeli a pískali. Je tady tolik lodí. A tolik tratí. Správně. A to je kdo? To je Klika. Klika jen mrzutě zaskřípal. Je to jeřáb. Správně. Když tu si Tomáš vzpomněl, že musí za Persim. Kliko, tohle jsou Baš, Daš a Ferdinand z ostrova Misty. Musím si na chvilku odskočit, tak jim prosím tě ukáž, jak to tady funguje. Než stačil Klika zavrzat odpověď, byl už Tomáš dávno pryč. Persi už před dílnou čekal na Tomáše. Nazdárek, Persi, pojďme si hrát na schovku, já pikám. Persi radostí upustil trochu páry. S Tomášem si hraje na schovku moc rád. Najdi si pořádnou schovávačku a nevylézej, dokud tě nenajdu. A pak rychle vyrazil zpátky do doku. Klika vypadal mrzutě. Ahoj, Tomáši, Klika s námi vůbec? Nemluví, ani trochu. Právně. Moje práce není mluvit s mašinkami. Pro Tomáše to nevypadalo dobře. Kliko,
Ty víš přece o nakládání nejvíc. Tak mi prosím tě pomoz naučit je to. Musím si něco zařídit a pak se sem vrátím. Klika jen mrzutě vrzel a vrzel. Nemá rád, když mu někdo říká, co má dělat. Ale Tomáš už byl dávno pryč. Pěkně si to frčí po kolejích. Musím najít Persiho, aby ho to bavilo. A v práci pak nebyl zlobidlo. Tomáš si to zamýšleně vrčel po kolejích a ani si nevšiml schovaného Persiho. Ten se krčil mezi stromy, aby nebyl ani kousek vidět. Kde může být? Už musím do doku zkontrolovat práci nových hochů. A rychle začal couvat zpátky. Když tam přijel, nemohl uvěřit svým očím. Klika zrovna spouštěl nešťastného Ferdinanda na palubu obrovského parníku. Ten se moc bál. To není správné. Tomáš se rozlobil. Kliko, co to děláš? Klika jen zavrzal. Řekl jsi, že jim mám pomoc nakládat. Tomáše polilo horko. Ale myslel jsem s nakládáním nákladu. Nebyl jsi tu, abych se tě mohl zeptat. Tomáš byl zděšený. Nenakládej ho tam, prosím tě. Pak si Tomáš vzpomněl na Persiho. U všech lokomotiv? Zapomněl jsem na kamaráda Persiho. Rychle jako blesk vyrazil z doků za Persim. Potom zpomalil a začal kamaráda hledat. Haló, Persi, kde pak jsi? Persi byl smutný. Tady jsem, Tomáši. To není žádná hra, když mě nehledáš. Už si s tebou nehraju. Tak špatně se Tomáš ještě necítil. Náklad nebyl ani z poloviny naložený. Baše, Daše ani Ferdinanda nic nenaučil. Ale úplně nejhorší bylo, že se na něj zlobil jeho kamarád Persi. Dělat dvě věci najednou vážně nedokážu. Persi byl zmatený. Jak to myslíš, Tomáši? Tomáš přemýšlel a přemýšlel, až se mu v komíně zrodil nový, lepší nápad. Persi, už jsem na to přišel. Můžeme si užít legraci a zároveň být užiteční. Honem, pojeď! Když Tomáš s Persim dorazili do doků, ostatní mašinky už na ně čekali. Ukážeme vám, že ty nejužitečnější mašinky jsou ty nejveselější. A s funěním se pustili do práce. Nejdřív se dívej a kontroluj. Pak to srovnej a strč dopředu. Nespěchej a buď ve střehu. Když si pozor dáš, hotovo hned máš. Odvedl si výtečnou práci a užil si velkou legraci. Budeme se snažit nic nepokazit. Nejdřív jedno a pak druhé a už je to hotové. Rychle a hravě a hlavně správně. Sláva, kamarádi, to se vám povedlo. Moc jsem si to užil, Tomáši. Správně! Tomáš se culil od nárazníku k nárazníku. Při práci jsme si užili tu největší legraci. A s tím musel souhlasit i Klikam. Cheeky one, James.
Na českém znění spolupracovali Bohuslav Kalba, Libor Terš, Pavel Tesař, Roman Hájek, Milan Slepička, Barbora Margitová, Markéta Hájková, Luděk Hensel a Klára Šumanová. Pro Minimax vyrobila společnost Bear v roce 2011.